si převezme sám pan starosta města Štětí, Tomáš Ryšánek, jinak pravák, třetí pozice napravo, pádluje velmi jasně, tvrdě, nekompromisně. A je to nalevo, promiň. Jo, to jste jeli na druhou stranu. A nejrychlejším týmem z firemních posádek se pro sezónu 2011 v konkurenci 32 týmů stává Mondy Štětín! Jejich guru Pavel Čermák přichází převzít medaile, tady u Boba to je, ale oni váhnou naproti. Červenka, Karlosi, máš i hned do stánku jít. Jestli tady seš někde, Carlos, i hned do stánku. Vzhledem k tomu, že tady máme Lafarge, můžeme vám předat i pamětní list za celkové umístění v kategorii Dragon Boat Grand Prix, což je to, co budeme vyhlašovat právě teď. Prosím,